Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem z hry Graveyard Keeper z nového DLC Game of Crown. Já jsem všechno udělal, připravil, nachystal a tábor uprchlíků by měl být připraven na pokračování v příběhu. Říkáte, já tady mám nějaký té maso a dokonce jsem udělal i ten kbelík krve, takže ten dáme upírovi a uvidíme, jestli náhodou chlapec, jestli mu to nebude chutnat líp. Když jsem odložil nějaký věci, tak nevím, jestli to všechno mám tahat sebou nebo ne. Snad ne. Postavený jsou téměř všechny ty jejich, kde to máme, ty budovy, co po mně chtěl, Markýz Teodoro. Ještě něco tam musím dodělat, myslím, že ještě něco. Mám 12 spokojenosti, plnou spokojenost. Ještě se musí dodělat ten její, ta její dílna se musí dodělat. Tak to doděláme. A pak můžu ještě v úl navčel. Ne, oni jdou domů. Ne, oni. Vole, opovožte si jí domů. Undertaker, někdo mi psal v komentářích, že Undertaker je vdova, no vdova je vidou, Undertaker nevím, jestli je vdova, to Undertaker byl wrestler a rozhodně jako vdova nevypadala, nevypadal, ale jo. Dobrá práce. Nyní máme další místa v našem kempu. Již brzy mý přátelé se k nám přidají. A proč nemůžu přijít hned? Je snad nebezpečné pro ně zůstat ve městě. Je zde mnoho překážek. Kromě toho, není jednoduché opustit svůj domov, své příbuzné, svou komunitu. A to ani nemluvím o tom, že není jednoduché opustit město v tajnosti. Popravdě je to životně nebezpečné. Smrtelně nebezpečné. Městské stráže mají seznam lidí, kteří považuje inkvizice jako kacíře, nebo za kacíře. Takže musíme být trpěliví. 11 lidí do kempu. No počkej, tak to já můžu... Ale nechoďte spát, vole, opovažte se. Oni jdou spát. Oni fakt jdou spát. No jo, oni jdou spát, ach jo. To není problém, já mám volný místo. Šup, 11 lidí, no, jenže on šel spát. To je takovej něuma ten Markýz. Hele, počkej, můžu za tebou upíre? Nazar upíre. Jasně, je to těžší. Hele, dáme mu kyblík krve, já jsem mu zatím vždycky dával v obyčejnou krev. A to mu nechutnalo. Nebo stěžoval si, že to je z mrtvoly. Tak... Uvidíme, co tenhle kýbl krve, který je z mrtvou. Bez stejný asi. Zajímalo by mě, komu ta krev patřila. Doufám, že žil zdravým životním stylem. Já jsem za to dostal ten svitek teleportace, který mi absolutně k ničemu, protože mám ten teleportační kámen. Jaký sakra je rozdíl ve svitku teleportačním a v teleportačním kameni? Kromě toho, že teda můžu používat ty věci v podstatě zároveň, že když mám teďka třeba čekám na kámen, tak můžu použít svitek, no ale svitky mi ubývají, tak jako kámen tady zůstane, kámen je věčný, svitek zmizí. No teďka toho ale už moc neuděláme, že jo, ale rekapitulace. Mě zajímá, jestli se vůbec dostaneme. Asi ty starý postavy naše. S těma se moc nepobavíme. Ten kapitán byl v tom základním příběhu těch stráží. Si to nepamatuju, ale jestli jo, tak jenom. Jenom jako lehce, ale možná ani ne, ty bláho, to si ho nepamatuju. Ne, furt v té mrtvý kobily tam a nemáme vůbec s ním žádný do plusu.
tenhle lichvář, s tím jsme taky nic moc nedělali. Včelář, Róza. Tak, jo, ona chce víc těch úlů. No to jí můžu postavit, to nebude problém, až dostanou trochu spokojenost. To jo. Jemu furt dávat tu krev, no tak to je, to nevím, jestli tam jakože třeba mu dám 10 krve, 20 krve, 50 krve a pak to splníme, nebo jestli to je prostě, já vím, krev a on ti bude něco za to dávat. Jeho se zeptáme na tu mlžnou bažinu, jakmile dokončíme to, co máme dělat. Hele, jestli on mi dá zase další nějaký úkol, že mám jako dělat. Jestli on mi dá zase nějaký úkol, jako postav tohle, tamhle to. Tak já už se na to vyprdnu. Bude zase 3 hodiny čekání na spokojenost. Ale nic jiného nemáme. Jdeme meditovat. Já jsem si zrovna vzal lektvar rychlosti. To je k vzteku, no co se dá dělat. Musíme do rána. Do rána, než se všichni tam probudí, zase uprchlíci. A budeme si moc promluvit s Markýzem a s tou funebračkou. Jako ona technicky za to je vdova, když je, že jo, když jí zemřeli ti manželé, ale když si to přeložíme, tak Undertaker je doslova pohřební zřízenec, funebrák, majitel pohřebního ústavu. Takže to bude spíš něco v tom smyslu. Cool. Ale můžeme jí říkat vdova. Černá vdova jí budeme říkat třeba. To možná dává větší smysl. Kde je Teodoro? On ještě nevstal normálně. Tady je. Počkej, ani se není. Jak se hejbou, tak s nima nemůžu mluvit. Víš co, hrobaři? Je to úžasné. Byli jsme zoufalí uprchlíci, vyděšení, bezmocní, zoufalí. Já to už jsem říkal. Ztracení. A nyní jsme pyšní osadníci, kteří hledí do budoucnosti s odvahou a nadějí. To by nebylo možné bez té pomoci, můj drahý příteli. No, jasně. To by bylo fakt hloupý to popírat. Ale každopádně je to taky díky vám. A co víc, máme skutečný potenciál pro budoucí rozvoj. V tajnosti jsem si promluvil se starostou místní vesnice, Horadrikem. Nebo s hlavou místní vesnice. Nevadilo by mu, kdybychom ustanovili pravidelné obchodní styky. Tak to jsem za tebe a za vaše lidi rád, Markýzi. Upřímně. Takže je na čase, abych ti dal ten poslední část naší úmluvy. Spousta věcí. A něco navíc ode mě osobně, tahle kniha, napsal jí blízký přítel. Popravili ho. Chytli ho nebo popravili nebo co? Zatímco jsme utíkali z vězení? Díky, Markýzi. Já tobě děkuji mnohokrát, můj příteli. Achievement. Develops camp. OK. Dobrá, a ještě se musíme zeptat na ten, co jsme to získali? Univerzální batoh. Open. To budu dávat věci, to je super, máme batoh. Je, jeden batoh a 9 políček v něm, to je paráda. A zlatou cihličku, recept na univerzální batoh, můžu vytvářet, nebo vyrábět, zlatou knihu, může být rozložená, dostanu 75. vědy, pak na zkoumání dalších věcí, 3 zlaté bysty, no to je krásný, čekej, jo, tak se ti zeptáme na tu, na mlžnou bažinu. Markýzi, jsi připraven se mnou mluvit o mlžné bažině? Bažina. Víš vůbec něco o tom místě, hrobaři? Trošku.
Je to to místo, kde tvůj otec našel Necronomicon. Studoval ho. A ty následky byly hrozivé. Dokonce si nedokážu představit, čím jsi prošel. Jednou jsem tam byl a přísahal jsem, že už se tam nikdy nevrátím. Všechna naděje na tomto místě umírá. Bažina tě naplní bolestí, děsem a zoufalstvím. A i pokud opustíš tu bažinu navždy, zůstane v tvých nočních můrách. To zní hrozivě. Tak mi aspoň ukáž cestu. A můžeš zůstat, ale můžeš zůstat tady. A máš veškerý právo být vyděšen. Vyděšen? A nemůžu si dovolit být vyděšen nebo slabý. Jsem vůdce těchto lidí. Samozřejmě. Jak bys jim mohl pomoci překonat jejich vlastní strach, když si nedokážeš poradit se svým vlastním, že? Ano, v skutku. Naše rodina vždycky měla kuráž. Tak je rozhodnuto. Následuj mě. Slyšíš to? Narušili jsme toto místo. Nebo vyrušili. Probouzí se. Neřekl bych, že se bojím, nebo něco, ale buď snaž se to udělat rychle. Vynasnažím se. Tahle bažina je opravdu hrozivý místo. Jenom doufám, že se to vyplatí. Vzduch se ochladil. Magie oka pravděpodobně zaujala pozornost bažiny. Počkej, máme já to oko vůbec u sebe? No, mám, dobrý. Tady jsou další ty mlžný vzpomínky. Tak uvidíme, co nám to prozradí. Žena v černém a zlatém plášti zde byla. Nesla sebou knihu. To musí být ten Necronomicon, který markýz Theodoro starší zde našel. Upíří královna vykonala rituál, ale co bylo jeho účelem? Doufám, že teda mám jít zleva doprava. Otázka, jestli ta hra vám to nabídne, ať už půjdete z jakýkoliv strany ve stejném pořadí. Byl zde magický ledový oheň. Vidím modré plameny. Konzumující tu kost nohy. Nejspíš je to noha toho ducha z kopky. Je stále zde, zakopána v půdě. Můžu vrátit nohu. Aha, máme nohu. Kost. Šest upírů zde stálo v polovičním kruhu. To musel být nějaký rituál. Jenom hádanky a žádné odpovědi. Potřebuji víc informací. Vidím něco zajímavého. Další. Ukrývala se zde žena. Nedokážu ji rozpoznat. Že by špion? Upíří na ní zautočili. Leží nehybně. Je snad mrtvá? Upíří královna se k ní přiblížila. Vidí ženu. Upustila Necronomicon. Škoda, že to nemůžeme vidět jako... Když to dělají takhle jenom popisně... Ale že by to mohli třeba udělat jako, že se zmlží celá a najednou jako jsme v
té scéně, jak se to odehrávalo a čteme ty dialogy třeba jejich, ale jsme jakoby jenom pozorovatel. Oni nás nevidí, ale my je jo. Škoda trochu. Šest míst spálené trávy. Upíři. Královna je spálila zaživa. To nechápu. To nemá, to je bez významu. To je šílenství. A? Spálená, nebo sežehnutá bota jednoho z upírů. Možná nějaká paměťová tinktura by mi v tom mohla udělat jasno. Ale radši to udělám někde jinde. Moje zuby drkotají z chladu tady. Dobrá, no. A jsme... Já vlastně na mapě se nikdy nevidíme, že jo? Okay. Jsem připravený jít zpátky, Markýzy. Není cesty zpět, člověče. Čel tomuhle a přijmi svůj osud. Markýzy, o čem to mluvíš? Čekal jsem tak dlouho. Největší obsese lidstva. Nevím, kdo seš, ale opust to tělo. Nic špatného jsme ti neudělali. Byl jsem čistý, nevinný, než přišli lidé. Zabijíte se navzájem znovu a znovu. Koupete mě ve své krvi. Plníte mě svými neřestmi, svou intolerancí, svou nenávistí. A já odolávám. Do té doby, než za mnou přišla ta žena a jí temné rituály mě změnily, znesvětily mě. A nyní sdílím svou bolest s tebou. Počkej. Mám pro tebe nabídku, bažino. Velmi hezkou nabídku. K čemu je potrestat nás dva, když můžeš potrestat stovky, nebo možná tisíce? Řeš jenom jednoduchou hádanku a přinesu ti je. A pokud ne, necháš nás jít. Vyslechnu si tvou jednoduchou hádanku, člověče. Skvěle. Takže je to takhle. Jaký je princip velkého hadronového urychlovače? 3, 2, 1... Smula! Cože? Co se stalo? Jsem tak slabý. Mé tělo je plné olova. Vypadneme odsud, Markýzy. A hned. Stále ji slyším ve své hlavě. Jak mi šeptá, že si nezasloužím žít. Jsem zlý člověk. Zlý velitel. Jsem k ničemu a bezmocný. Mí rodiče zemřeli kvůli mně. Jen si potřebuješ odpočnout, Markýzy. Trocha spánku a budeš se cítit. A sakra. Když už jsem si myslel, že máme všechno to nejhorší za náma, Markýzy, utíkej! A nechat je tu samotného proti ním? To je... Nejseš ve stavu, že bys mi mohl pomoci. Říkám, utíkej! Vsadím se, že je poslala upíří královna. Bojí se, a to znamená, že jsem čím dál tím blíž. Počkejte, boss fight? Najednou jsou tady souboje s bossama? What? Ok, tak to nebyl zase takový boss fight. Musím si pospíšit.
to nebyla jiná past, kterou na mě načíhala. Připravila. Musím udělat nějakou paměťovou tinkturu. Kolik jen můžu udělat. A podívat se na tu botu z bažiny. Dobrá, máme nové úkoly. Paměťová tinktura, no to potřebujeme, ale za kloto... Pro toho prášek potřebujeme. Nakoupíme trošku víc toho prášku. Jasně. Hele, 11 by mohlo stačit. Domů, sweet home. Tak. Já jsem jim tam nenechal jídlo v tom jejich... Order Power, kde jsem to zebral. Grafite z něho padl. Zajímavé. OK. Čiž, tak se otevři. Dobrá, to je tady. A kam tyhle věci dáme? Zlato půjde dolů. Máme tady cílu nějakou zlatou? Či vůbec nemáme, to je první. OK, tak ji dáme sem. Tam se nikam nevleze. Zlatá knížka to půjde dolů. Socha sem. Prášek tam půjde někam dolů. Tohle si necháme. Dobrá. Takže teďka... Třebujeme dolů. Do naší laboratoře. Připravit si paměťovou tinkturu. Pom. Ne, to byl ten druhý stůl. Ne. Tak. Na, tady. Ježíš, já potřebuji zlatý prášek. OK. Zombie Alchemy Decomposer. Alchemy Mill. Počkej, ale já nechci, abys to dělal ty Joudo. To mohl udělat tady vlastně, že jo? Tady si to můžu udělat sám. No jasně, prčic. Zlato. Z čeho udělám ten prášek? Tohle je Alchemy Mill? To je mixér. To je Alchemy Mill, tohle to, že jo? Sypíš. Mám tu zlato nějaký? Sypíš, že nemám. Jop. Jdeme pro zlato. Ty si mám nějaký valounky teda vůbec. Zlatý prach. Tady by mělo být něco, ne? Čivogo, nugetky. Dobrá, to je ono. 8 vezmeme, uvidíme. By mohlo stačit. Hele. Přepravní společnost Zombie SRO. Nic nedovezli. Ten je spolehlivý jako Česká pošta. Tak, kde tě roz... Drtíme. No, nechci ten stříbrný, ale to je jedno. Víš, ono to, z toho je spousta toho. Ne, počkej. Jak to je furt? Tak, dobrá, v pořádku. Mám spoustu stříbrnýho. Kam to dáme? Kam se to vleze? Sem? Mám stříbrný tady? Nemám, co? Je tady někde ještě místo vůbec? Tady je místo. A na to zlato? Tam už ne. Tady je místo. Ale speed potion 3x, beru, i to sem. Oh, tady máme silver powder, ok. Tak je na více místech, no. Se dá dělat. On to ještě neudělal, ten zombík. Zombidlo, hele, jsi strašně pomalej. Uděláme 3, uvidíme, jestli to bude stačit. Oni jsou dost nefunkční, ty tinktury. Takže... Bude to fungovat takhle, nebo... Jak to funguje? Nic. Zkusíme znova.
Chápem, že to jako má být takhle. Ale sakra, zatracená tinktura, funguj! No, zafungovala na potřetí minule, takže čekávám, že by mohla teď. Já, super. No, ano. Teď se přeneseme do minulosti. Ninjové. Ne, Karle, to nebude fungovat. Co pak to nevidíš, že to naprosto idiotský? Souhlasím, je to strašně trapný. Dokonce je horší než tvůj nápad uvařit a vypít krevní náhradu. Chlapci, to snad nebude jako naposledy. Myslel jsem si, že už jsme si s tím prošli. To říkáš pokaždé, Karle. Chlapi, přestaňte tu tlachat. Už jdeme tak pozdě. Bude běsnit. Karle, obleč se a jdeme. Hele, všechno to mám pořešený, jo? Vyděláme si pořádný prachy. A už pro ní nikdy nebudeme muset makat. Karle, bratře, prosím tě. Pamatuj na to, kdo seš. Kdo my všichni jsme. Jen si to přiznej. Jsme viděděnci. Jsme divní. Lidi nás nikdy nepřijmou. Ať už uděláme cokoliv. Ne, přijmou. Já ti to ukážu. Však uvidíš. Už je unavuje být. Nikdo, bratře. A Karle. Však uvidíš. Jen co dostanu další půjčku a koupím si tu skvělou poštovní, tu poštu z oslíky. Si koupím nějaké pěkné koně, zorganizuju pravou reklamu a získám své první velké objednávky od šlechty. Však uvidíte. Vy všichni uvidíte. Upír Karl, který si chce koupit poštovní úřad z oslíky a hezkými koňmi. Jak zajímavé. Musím si promluvit s oslíkem. Jo, do toho bude oslík nějak zapleten, určitě. Jajajo. Hledajte se, my potřebujeme ještě jednu věc. Počkej, proč já tady tahám tu nohu a tu botu? A nevím, radši to budu tahat sebou, kdyby náhodou. Ale ještě se potřebuji vrátit. S ní si můžu pokecat? Kdo to je? To je Tenry. Ježišmar, jak se Tenr je s kůžema, ne? Dělám. Tenr je koželuch. A je koželuška? A je koželuška. Koželuško! Řekni mi, chlapče. Řekli tak někdo, aby si mi něco přinesl? Nějakou poznámku? Nějakou zprávu? No, ne. Stalo se něco? Vypadáte nemocná. To je nespavost a nervy. Nedokážu přestat myslet na svého syna. Je v hrozných problémech. Můžete mi říct víc? Byl jedním z králových stráží. Snil, že bude stráže, že bude strážný už jako dítě. Ale nedávno... promiň. Je to pro mě obtížné to říci. Kýchnul si během královy řeči na svátek velké očisty. A oni ho zatkli? Kéž by byl vyhozen. Nebo to degradovali. Asi. Byl vyhozen, ztratil svůj domov, všechny své úspory. Musela jsem prodat svoji
koželužnu. A to jenom částečně pokrylo pokutu mého syna. To je ale hrozné. Víš, dokonce nyní tady živořím jako vyvrhel. Stále jsem matka a musím pomoct svému chlapci. Mohla bych tě požádat, abys mi postavil tady pracovní dílnu. I zde bych si mohla vydělat nějaké extra peníze. Postavím, slibuj. Dobrá, tak jí musíme postavit koželužnu v podstatě. Já ale na to asi nejspíš nebudu mít, samozřejmě, protože to je 12 spokojeností, že? Já tady normálně postavím ten úl včelí konečně. Kolik jí mám postavit ještě? A 3, yikes. No tak aspoň druhej. Pak potřebuji ještě 10 včel, prkna tu máme, nebo fošny asi. A prkna dodáme, hřebíky musím dodat. Včely. Hmm. A opět čekat na spokojenost. Jak jinak. Takže tady dáme ten... Je tohle jídlo, tady... Ne, ale všechny dorty vám nedám. Obludy, 3 dorty tady, ať sem tady udělám místo trošku. A dostavíme tady... Tohle. Někdo mi říkal v komentářích, ať jim tam dám vodu, no ale tak od toho tady mají tu studnu, ne? To si já vezmu vodu možná, protože tady se tak super vyčepuje ta voda. Úplně easy peasy. Líp mnohem než v mý studně. Jako můžu jim sem dát pade, že jo? Proč ne, ale oni si berou sami z té studny, proto ji chtěli postavit, že jo? To byl ten smysl té výstavby toho tady. No a jim musíme postavit tohle. Já můžu další záhonky postavit, ale na to teďka prdím, šetřím spokojenost na... A včely, ještě 10 včel a už můžu, ty bláho, jsme se posunuli hnedka, to je super. Dobrá, ne, nic, domů. Domov, sladký domov. Pro dnešek to bude tedy vše. Já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z hry Graveyard Keeper a z nového DLC Game of Crown. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.